To zjedeme kamerou a akce! Ahoj! Tak mě tady máte! To jsem rád. Zdravíš, uvidíme se zároveň. Co jste říkal včera tomu filmu? Velice pozorovatelné. Prosím. Nepřerušujte Josefa, pokračujte. Jestli nevyhráme, tak jsme v politice skončili všichni. Ceny České filmové a televizní akademie. Co to zas má být? Proší čertovina. Český lev. Tak to snad už je trochu moc! A bude vám koukat.